Štědrý den si přišli užít ve slavnostním duchu občané u vánočního stromu na Borové. Tradičně se 24. prosince, tedy na Štědrý den, schází obyvatelé Bolatic a Borové, ale nejenom Bolatic a Borové, ale širokého okolí na náměstí na Borové, aby si zaspívali koledy u vánočního stromu. Vánoční zpívání koled, také s hudebním doprovodem dechové hudby, je zde již tradiční. Takže všichni návštěvníci si mohou zaspívat koledy za doprovodu dechové hudby Radima Langra. Hospodyňky, tatínkové i malí pomocníci si přišli společně zaspívat, ale také pohovořit s ostatními. Připraveno bylo také občerstvení. Tato akce je opravdu hojně navštěvovaná, protože domnívám se, že v širokém okolí nic obdobného není, aby opravdu na Štědrý den se pořádala takováto pěkná akce, kdy se lidé scházejí. Nechybí samozřejmě ani nějaký svařák nebo grog k napití a mohou si zaspívat i ty vánoční koledy s dechovou hudbou. Takové setkání přímo v čas vánoční není obvyklé a nenechalo si jej ujít také již tradičně velké množství jak dětí, tak i dospělých. Všichni si v milé společnosti ukrátili čekání na tajemný večer u stromku. Já jsem přespolní, ale je to perfektní, chodím tady téměř každý rok a jsem rád, že taková akce tady je, protože se tady člověk potká se známýma lidma a můžeme aspoň popřát tomu nejhezčímu svátku v roce všechno nejlepší. No tak na to, že máme takový krásný slunečný den, to vůbec nevypadá na 24., takže ani není divu, že se tu tolik lidí sešlo. Ano, chodíme každý rok a je to moc krásný zvyk a i když letošní zima vypadá, že není zimou, ale jarem, tak jsme stejně rádi, že jsme přišli a koledy jsme si zaspívali. Já přijdu vždycky, protože to je moje rodná dědina Borová a teď jsem viděla tetu, tak jsem si pro ní zašla a je to krásné v jejich letech, 96 letech skoro, jak je vitální a fit. Krásně to tu je, vypadá to jak na jaře a já už ve svých letech pravím aspoň se podívat na lidi a na všecko. Spousta je tady lidí, opravdu, je to úžasné. Je to taková opravdu pěkná akce, kdy se lidé sejdou, chvíli se předtím v tom předvánočním schonu tak jakože sklidní a už nasají tu atmosféru Vánoc, zaspívají si koledy, potkají se svými přáteli, se svými sousedy, popřejí si hezké svátky a tak vlastně začnou ten Štědrý den. Vánoční atmosféra panovala na Borové i bez zimního sněhu. Krásné Vánoce popřál přítomným i starosta Bolatic. Jsem moc rád, že i dnes nám přeje velmi počasí, takové typické vánoční jarní. Výborná atmosféra, lidé se chtějí potkat, krásné koledy. Myslím si, že to je ojedinělé takovéto setkávání lidí a mám z toho velkou radost, že Borováci to tady pořádají už tak dlouho a umožňují tak lidem se ještě na Štědrý den potkat, pozdravit se, popřát si a já jim taky popřeju, protože si myslím, že lidé, kteří se rádi scházejí, jsou dobří lidé, tak ať jim ta dobrota a láska vydrží i po celý příští rok. Chtěla bych poděkovat nejenom kapele, která přijela zde na Borovu, ale také celému týmu osadního výboru, který se musel postarat o tuto akci a věnoval svůj čas, aby zde mohl být a věnovat se i ostatním lidem. Z Borové, Radana Doležilová.